Dobrý den. Co si přejete? Dobrý den. Já hledám Lauritu. Je už doma? Myslím, že u nich vůbec nikdo není. Mám pocit, že šli hned po ránu sbírat starý papír a plechovky po ulicích, ale můžete jim u mě nechat vzkaz, vyřídím jim ho přesně. Jak mi to řeknete, tak jim to vyřídím. Hlava mi pořád ještě funguje. A děkuji vám, paní. Adriano, to jsem rád, že tě vidím. Jak se máte, paní Petronilo? Dobře, děkuji, chlapče. Ty jsi moje dnešní největší překvapení. Jak se máš? Zastavila jsem se, protože jsem chtěla mluvit s Lauritou, zjistit, jak se má, ale prý ještě nejsou doma. Nejsou, ještě se nevrátili. Počkej, podívám se, třeba se vrátili a ona je neviděla. Tak dobře. Laurito? Ne, kdepak. Měla pravdu, nikdo tam není. Je mi líto, jsi tu zbytečně. Určitě by jí potěšilo, kdyby tě tu viděla. Víš, poslední dobu mi připadá zvláštní. Divná. Divná? Jak divná? No, já nevím. Laurita takováhle nebyla. Byla vždycky veselá, usměvavá. Ale teď se trápí. Ne, Laurita mě nepřestala mít ráda. Vím, co ke mně cítí, ano, Karino. My se máme snad až příliš rádi, asi má důvod, že se neozývá. Ano. Nenapadlo tě zavolat do hotelu, kde jsi byl ubytovaný předtím, jestli ti tam nepřišel dopis? Ne, to je velmi nepravděpodobné. Co jsem změnil adresu, tak jsem jí napsal spoustu dopisů. No, ale je možné, že se nějaký ztratil cestou. Alexi, vždyť víš, že na poštu se nemůžeš spoléhat. No dobře, připouštím, že se nějaký dopis mohl ztratit. Ale všechny? Poslyš, Alexi, dej mi číslo do toho hotelu, kde jsi bydlel. No? Zavoláme tam. Najdi ho. Tu máš. Ne, zavolej tam ty. Já vím, že mi tam nepíše. Ale nebuď tak umíněný. Pojď. Tak dobře. Halo? Miluju hudbu. Já hudbou žiju a dýchám. Je mi vším. Víš, Adriano, co se pamatuju, co si vzpomínám, od malička mi znějí v hlavě melodie, celé noty, půltóny, takty, všechno se mi to pořád a pořád honí v hlavě. Pablo, to musí být opravdu strašně zajímavé, víš. Vždycky jsem hrozně obdivovala umělce. Ani nevím proč, ale připadali mi, nevím, taky jiní. Tak, víš, no, ty vlastně taky. No. Nevím, ale určitě musí být šťastnější než ostatní. To tedy nevím. Já myslím v notách, ne ve slovech. Pramen je inspirace, pramen je láska. Tvůj pohled, holčičko, jsi moje láska. Víš, někdy mám pocit, že mi praskne hlava z tolika muziky. Ty jsi přece blázinek. No ale to je přece nádhera, ne? Všechno, co říkáš, je tak plné emocí. Hele, Adriano, já jsem muzikant. Mým snem je stát se velkým skladatelem. A podaří se mi to. Uvidíš. Zatím hraju s jednou takovou kapelou. Hrajeme salzu a tak. Měla by si s nás někdy poslechnout. Řekni mi, kde hrajete a já určitě přijdu. Nemyslím, že by to bylo místo pro tebe. Ty jsi zvyklá na úplně jiné prostředí. Rád bych, aby si s nás poslechla, ale tam radši ne. Radši ti zahraju serenádu. Co? Přeskočil ho ti? A proč ne? Co, serenádu? Máma se zblázní. Už ji tedy vidí. No, ale mně se serenády líbí, připadají mi tak romantické, víš? Ano, serenády jsou romantické. Ty jsi krásná žena. A já jsem kavalíre, který zahraje serenádu nejkrásnější dívce, jakou kdy ve svém životě potkal. Víš, že máš obličej jako anděl? Ne. To slyším poprvé. Tak to se opravdu zaslouží serenádu. Dobře. Děkuji. Naschle.
Měl jsi pravdu, Alexi. Od Laury ti tam nepřišel ani jeden dopis. Je mi tě tak líto, zlato. Jsem smutný, ano, Karino. Nedovedeš si představit, jak to bolí, když je člověk tak daleko od toho, koho miluje. Každá vteřina mi připadá jako věčnost. No tak vidíš, Alexi, kdybys byl zamilovaný do mě, nic takového by se ti nemohlo stát, zlato. A tak nerada vidím, když jsi smutný. Poslouchej dobře, Alexi. Ta ženská si tvoje slzy vůbec nezaslouží. Něco se muselo stát, ano, Karino. Víš co? Já se radši vrátím do Venezuely. Já už bez Laurity nevydržím ani jediný den, jsem zoufalý. Alejandro, to přece nemůžeš udělat. A co univerzita? A co tvoje práce v té významné firmě? Ano, máš pravdu, ano, Karino. Musel bych všeho nechat jenom kvůli domněnce. Dejít od toho všeho, dalo mi takovou práci to získat. Tátovi přátelé se ke mně chovali velice zdvořile a já bych je zklamal. Jsou s mojí prací spokojeni. Jak by nebyli. Zlato, poslyš. Musíš se teď trochu uklidnit. Podívej se, tvůj otec slíbil, že se za ní zastaví a zjistí, co se děje. Dobře? Nemyslím, že by se něco špatného stalo. A kdyby náhodou ano, tak sedneš na první letadlo a poletíš. Vždyť je to jednoduché, zlato. Laurito, holčičko, co je ti? Už nejsem já, umírám zaživa, otče. Řekněte mu to, řekněte to tam tomu, řekněte mu, že chci umřít, řekněte mu, ať mi pomůže umřít. Ale pro lásku boží, dítě, jak si můžeš přát vlastní smrt a právě tady, v kostele, v domě božím? Co se to stalo, Laurito, co se ti přihodilo? Alejandro mě podvedl, otče. Ve všem, co mi řekl. Všechno, co mi slíbil, byl vymysl. Dobré, nesu vám poštu. Další dopis pro tu slavnou panenku. Teda některý lidi fakt nevědějí, co s časem. Mně by se nechtělo psát nějaký dopisy. Na, tady máš svoje penízky. Předpokládám, že víte, že nepřidat korespondenci je trestný čin. Fakt? Hele, nedělej si ze mě legraci. Vzít peníze za to, že dovolíš, aby druhej tu korespondenci nepřidal, je co? No, moc krát děkuju. Ty seš teda vtipálek, to ti teda řeknu, no. Říkám vám to jen pro jistotu, abyste si dávala moc dobrý pozor. Jen si nedělej starosti, mám to velice dobře promyšlený. Tady máš svoje prachy a starý se o svý. Jestli chceš ještě nějaký prachy dostat. Jasně, že chci, naschle. Haló? Jo, tati, to je fajn, že voláš. Prosím tě, už jsi mluvil s Lauritou? Jistě, že to víš, že jsem se snažil. Byl jsem několikrát v té jejich čtvrti. Ptal jsem se po ní, ale řekli mi, že tam teď není. V jedné chvíli jsem se skoro myslel, že mi ji zapírají, víš. Ale jak jsem tam chodil sem a tam, zaslechl jsem nějaké řeči. Není to nic příjemného, to tady není. Ale asi bys měl vědět, co oni říkají. Co oni říkali, tati? No víš, povídá se tam, že to tvoje děvče chodí s nějakým mužským. Že je to nějaký starší chlap.
No, víš, já těm řečem moc nevěřím, to jsou ty zprávy, jedna paní povídala. Třeba jsou to jenom takové ty zlomyslné pomluvy, co já vím. Ale na druhé straně, jak se říká, není kouře bez ohně. Něco pravdy asi na tom bude, ne? Já si taky myslím, že můj syn by nechodil s nějakou falešnou holkou, že? No tak, já se ještě pokusím ověřit, jestli je na těch řečech něco pravdy. To není pravda, tati. Laurita něčeho takového není schopna. Tati, nevěř všemu, co se povídá. Já tam pošlu Serchia, aby zjistil, co se tam doopravdy děje. Jestli je to pravda. Ano? Tati, řekni prosím tě Adrianě, aby tam zašla. Aby si promluvila s Lauritou, Laurita jí všechno řekne. Jo, ano, řekni Adrianě, že jí zítra odpoledne zavolám a tě u telefonu, prosím tě. Ano? Ahoj. To mi přece nemůžeš udělat. Serchio, já jsem ti věřila, že mě máš rád. A bože, blá. Serchio, nemůžeš mě takhle podvést. Serchio, řeknu všechno tvé matce. Poslyš! V první řadě mi netykej, protože jsem s tebou krávy nepásl, jasný? Jasný? Jasný. A v druhé řadě za všechno si můžeš sama. Ty jsi se mnou spala, s pánem tohohle domu. Víš, o co jde? Já už jsem na to dávno zapomněl.